Čus lidi, já jsem Irisby a toto je první díl z první Let's Play série, ve které budu hrát Minecraft Pocket Edition. Doufám, že se vám to bude líbit. Takže, čus lidi, já už jsem v Minecraftu a tady sedím nějaký dřevo. Takže já vám chci jenom říct ještě, že tohoto video bude jenom HD, protože sice HD bych jako mohl točit, teda Full HD bych mohl točit, ale Power Director, což je movie editor na mobil, dokáže white verzi, tedy jsem jako ten, jsem našel jenom tenhle, dokáže white verzi udělat jenom rozlišení HD, takže to bude prostě jenom HD tohleto video. A nevím, jestli tam teda bude to Power Director, tady vpravo dole, v rohu. Pravděpodobně bude by Power Director, jestli to teda vyslovu správně, protože prostě to dělá reklamu, když mám light verzi. Takže kterou já teda mám. A ještě vám chci říct, kdybyste chtěli, abych točil nějakou ještě jinou hru, tak ji samozřejmě klidně točit můžu. Ale musíte mi prostě napsat. Já jsem teda dostal, že mám natočit Slendermana, což by samozřejmě šlo. Já jsem to už zkoušel asi 4krát, jenže jsem po každý měl špatný screen recorder, který mi natáčel obrazovku. A prostě se to natočilo ve špatném formátu a nešlo to editovat. A jakož počítače s Windows XP, což máme doma, nedokáže přečíst tenhle mobil. Pravděpodobně. Já jsem to zkoušel jednou. Jestli to půjde tentokrát, tak tam nebudete mít to by Power Director. Ale prostě tam nic nebude. To bude na počítači. Takže to prostě poznáte. Když tam bude by Power Director, tak jsem to dělal na mobilu. Když tam nebude, dělal jsem to na počítači. Jo, tady jsou takové ty krásné kytky. Což teď je v Minecraftu úplně nový. Prostě to ještě není ani jako na počítači v normálním. A prostě je to úplně super. Všechno. Uděláme si tady to. Nějaký tyčky. Krásný table ještě potřebujeme. Fajn. Takže já si udělám tyčky. To jsem to udělal. To je jedno. Krumpáč. Takže opravdu tak ho zabijem. Mám nějaký maso, aby jsme neumřeli hlady. No a musím říct, já jsem dřív měl tady tu verzi cracklou tak, že jsem nemohl umřít. Takže já jsem si cracknul jinak. Tak už upřím můžu. Což je teda jako důležité, protože jsem mi nechtěl hrát verzi na mobil, kterou bych natáčel, a nemohl bych umřít. To by bylo trapný. Jeskyně já tam nechci ještě. Já ještě nechci do jeskyně. Sakra, nechci do jeskyně. Tam budou příšery a já ještě nemám ty věci na ně vybavení. No, tak já se budu chvilku ještě kopat a pak se vám ozvu, jo? Tak zatím čau.
Takže já jsem se teď už chvilku kopal. Ještě vezmu nějaký dřevo. Tak, si vezmu tady ještě strom. A my si teď můžeme vyrazit nějakou cestu, hledat nějaký místo, kde by jsem se zabydl. Mám meč. Tady. Vezmu si meč. Tady ještě třeba zabijím nějaký zvířata, aby jsme měli nějaký jídlo. Sakra, potom. Krávo. Hotovo. Je prase. Musím přece samozřejmě něco jíst. Tady další kráva. Ježiš, láva. Se mi nechce. Tady ještě láva. Zase se tady spálím antičku. Hoří. To je jedno. Já taky tady dáme stromy. Malou krávu necháme na pokoji, protože z ní by nic nevypadlo. Jako ze všech malých mou. Takže, nevím samozřejmě, jestli mě nějak dobře slyšíte, protože nejspíš pravděpodobně zakrývám mikrofon trochu rukou. Že když to bude šumě, tak je to kvůli tomu, jak hejbu rukou. Koukejte, ty jsou ještě další krásné knížky, nějaký koprti, nebo co to je. Co to jmenuje? Jestli video to řekne. Oxe je Daisy. Nevím, co znamená. To je jedno. Jdeme dál. No. Já bych se dal to syrový maso. Syrové prasečí maso. Proč ne? Ale umřít se mi nechce. Fajn, takhle. Nevím, slepice se mít nechce, protože ze slepice se můžete otrávit, když jíte syrovou. Samozřejmě. Ve skutečnosti byste se mohli otrávit i třeba z prasete nebo z toho. A tady se prostě otrávíte jenom z toho. Jo, a ještě jsem vám neukázal skin. To by vám taky mohl ukázat, jo. Protože já jsem si udělal vlastní skin. Který vypadá tak. Takhle vypadá můj skin. Samozřejmě nevypadá vůbec jako já. Sakra. Takhle. Což někteří youtuberi tak dělají. Že vypadají skiny jako oni. A já prostě nevím, jak mám dělat sebe v Minecraftu. Jo, můžeme se plížit, což pravděpodobně většina z vás už ví. To je prostě luxusní. No to je jedno. Takže zpátky do prvního pohledu. Takže, a tady další kráva přišla. Kráva jsem mě vyschotit neměla. Takže, já asi teď jak dlouho točíme. Já se podívám. A bych se tady zabydlel u tady té skály. Jo, tady budu bydlet. Tam nahoře budu bydlet. Tam si postavím hrad. To bude luxusné. Takže já se vám ozvu, až tam vylezu. Takže zatím čau. Takže já už jsem nahoře. A potřeboval jsem to takem do týdny, než jsem se sem dostal. Už lidi, to bylo dnešní video a tak všechno. Do příštího videa si připravím místo, na kterém bude vystaven můj hrad. Materiály, které postavíme můj hrad. Jsou kamenné cihly. A tady máte hry, které už mám stáhle. A na každou z nich vám můžu něco natočit. Takže u příštího videa nazdar.